Světový den dárců krve se každoročně koná 14. června. Při této příležitosti i Kopřivnice poděkovala bezpříspěvkovým dárcům krve, plazmy a kostní třině, kteří dosáhli v předchozím roce 40, 80, 120, 160 a dalších násobků odběrů. Slavnostní setkání se uskutečnilo ve středu 12. června v Ringhoferově vile. Soupiska oceněných se po roce rozrostla o 10 jmen. Ocenění s rukou starosty města Adama Hanuse se převzalo 55 dárců z Kopřivnice a místních částí. 18 lidí se této akce účastnilo poprvé. Rekordmany z 320 odběry se stali Petr Macháček a Tomáš Růža, který krev začal dávat už na vojně od roku 1995. Mezi ženami nejvýše dosáhly Helena Cigánová a Radomíra Lichnovská s dvě místy odběry. Mezi oceněnými byla i Renáta Žárska z Lubiny se 160 odběry, která ve své profesi zdravotníka pomáhá motivovat k dárcovství své okolí. Město Kopřivnice si váží všech dárců v našem městě a jejich ochoty darovat krev pro zdraví a záchranu životů.